V Brožíkově sále staroměstské radnice se konalo slavnostní vyhlášení soutěže Zdravotně postižený zaměstnanec roku. Jejím cílem je snížit míru předsudků u zaměstnavatelů i široké veřejnosti ve vztahu k pracovním možnostem a schopnostem osob se zdravotním handicapem. Letos se ceny udělovaly po osmé. A jde o to, že se oceňují lidé se zdravotním postižením, kteří pracují buď na chráněném nebo na běžném pracovním trhu, takže je to jakési poděkování a ocenění za to, že je firma hodnotila jako nejlepší z kolektivu, poslala je do této soutěže a my jsme rádi, že jsme je tady mohli představit a ocenit. Soutěž každoročně pořádá Nadační fond pro podporu zaměstnávání osob se zdravotním postižením. Jako reakce na to, že pořád byly dohady o tom, jestli lidé se zdravotním postižením mají pracovat nebo ne, nebo co vlastně mají dělat, my jsme se s pár lidmi rozhodli, že založíme nadační fond, který bude propagovat jednak zaměstnávání osob se zdravotním postižením, podporovat jednotlivá pracovní místa a bude ukazovat ostatním, že to jde a budeme dostávat lidi nejenom na chráněný, ale i na běžný pracovní trh. Ocenění handicapovaným předala radní hlavního města Prahy Hana Marvanová, která vyslovila podporu nejen tomuto, ale i ostatním projektům určených pro handicapované. Je úžasné, že existuje nadační fond, který oceňuje zaměstnance se zdravotním postižením. Myslím si, že to motivuje mnoho lidí, aby se nevzdávali a i když mají zdravotní handicap, tak se pokusili získat práci a zároveň takovéto nadační fondy podporují, aby lidé se zdravotním postižením práci mohli získat. Soutěž je určená jak pro zaměstnance schráněného, tak i otevřeného trhu práce a letos do ní bylo nominováno 16 handicapovaných. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.